Vážená paní ministryně, vážený pane předsedo, pane senátore, kolegové, velitelé a vojáci. Stojím tady jako náčelník generálního štábu, ale také jako voják a člověk, který má rád svoji zemi a záleží mu na její bezpečnosti. Pro armádu nastává opravdu přelomová doba. Je naprosto nutné, abychom naplnili svou část odpovědnosti za naši obranu. Nikdo jiný to za nás neudělá, ani naši sousedé, ani spojenci. Jestli chceme žít v bezpečí, musíme se o to postarat my. Předloni hlavy států a vlád schválili alianční obranné plány na summitu. A v příštím roce ministři obrany zemí NATO schválí nové cíle výstavby obranných schopností, takzvané Capability Targets 2025. My už teď víme, že přinesou zásadní změny v kvalitě i v rozsahu. Česká republika teď stojí před zásadním úkolem připravit se na nové závazky kolektivní obrany. To je naše výzva a to je naše priorita. A nebojím se říct, že změny budou skutečně revoluční. Filozofie tvorby cílů výstavby se změnila v celé alianci. Teď klade důraz na přímou reakci na konkrétní hrozby. Nejde o teorii nebo splnění formálních požadavků. Jde o skutečnou připravenost na rizika, ze kterých se může stát realita. Páni generálové, vojáci, co to znamená pro naši armádu a jak se k tomu postavíme? Čeká nás přelomové období, které rozhodne o tom, jak bereme naši obranu vážně a jací jsme spojenci. Naše zadání se významně rozšíří a do kolektivní obrany musíme reálně přispívat. Musíme se k tomu postavit čelem. Když se podíváme na současný svět, a zmiňoval to tady pan prezident v projevu, vidíme, proč jsou nové cíle tak důležité. Hrozby nejsou pouze teoretické nebo někde tisíce kilometrů daleko od nás. Jsou přímo před námi a vidíme je každý den. Díváme se jim přímo do tváře. Hrozby, kterým bychom čelili i my, se každý den odehrávají na Ukrajině, například ruské raketové a dronové útoky. Aliance na to reaguje jasně, rozvíjí protivzdušnou obranu ve všech směrech. Krátký i dlouhý dosah schopnosti likvidovat staré tradiční zbraně, ale i ty nové, jako třeba hypersonické střely a bezpilotní letouny. Rusko stupňuje svou útočnou politiku vůči Ukrajině a vůči západnímu světu. Buduje koalici, na které se podílí Irán, podporuje Čína a dokonce se fyzicky přidala i armáda Severní Koreje. Pokračuje také konflikt na Blízkém východě a Čína stále více zasahuje do světového řádu. Tohle není čas pro pasivitu, tohle je chvíle, kdy musíme jednat a musíme ukázat, že to myslíme vážně. Nové cíle aliance se v mnohem shodují s našimi národními prioritami, například již zmíněná protivzdušná obrana, nebo logistika, podpora nasaditelných sil a podobně. Ale v kvantitě musíme výrazně přehodnotit naše cíle rozvoje. Nové cíle nejsou zaměřeny jen na těžkou brigádu, která se hodně veřejně skloňuje, ale na všechny bojové jednotky. Opakuji, na všechny bojové jednotky. Potřebujeme nejenom víc výzbroje, ale hlavně potřebujeme víc lidí. Předběžné odhady na základě našich analýz hovoří až o 37,5 tisíci vojáků z povolání, což je o 7,5 tisíce víc než náš současný limit, který jsme si stanovili v koncepci výstavby armády České republiky. Realita je však ještě horší. Dnes máme v armádě zhruba 24 tisíc vojáků. Nábor musí být naším absolutním cílem a stejně tak musíme udělat všechno pro to, abychom si udrželi stávající personál. A k tomu se ještě vrátím později. Budeme potřebovat kvalitnější výzbroj, více personálu, rozšířenou infrastrukturu a intenzivnější výcvik. Čeká nás častější cvičení s většími jednotkami spolu se spojenci, a to už v příštím roce. A to vše bude vyžadovat výrazně více finančních prostředků. V roce 2023 nám vláda schválila koncepci výstavby armády, která byla vypracována na základě starých cílů výstavby schopností, označovaných jako CT21. Vzhledem k zásadně vyšším požadavkům, které přináší CT25 a jiným změnám, bude nutné tuto koncepci přepracovat. Vojáci, válka na Ukrajině je varovným signálem pro nás, pro všechny.
Vidíme na vlastní oči, jak je důležitá vlastní obranyschopnost a odolnost. Vojáci i civilisté na Ukrajině denně čelí tvrdé realitě, kterou si neumíme představit, a přesto vzdorují a přesto bojují. A je na čase, abychom sami čelili otázce, jak jsme odolní a jaká je naše strategická zranitelnost. A jako vojáci se musíme ptát na otázky jako: máme dostatečné zásoby, skladovací prostory, máme zajištěny dodavatelské řetězce, na které se můžeme spolehnout v krizových situacích, a pokud ne, pak jsme na potenciální krize připraveni jenom na půl. Také musíme mít jasno ve financování. Letos pracujeme s 2% HDP na obranu. Deficit ale máme přes 600 miliard, nějakých 618. Nemáme splněné staré domácí úkoly a už před námi stojí nové. Minulost v podceňování obrany nás teďka všechny doběhla. 18 let podfinancování nedoženeme tím, že jeden rok vydáme 2%, a to je asi úplně každému zřejmé. Na druhou stranu bych tady chtěl říct, a chtěl bych to zdůraznit, že my vojáci ve velení armády, i já osobně, si velmi dobře uvědomujeme ten velký nárůst, který máme ve zdrojích, a to, co se udělalo, a ten trend růstu obranných výdajů. A já sám to vnímám velmi pozitivně a myslím si, že tady je potřeba ocenit veškeré snažení naší vlády s podporou téměř celého politického spektra. Naše technologická zaostalost a vnitřní druh jsou ale enormní. Pokud do obrany nebudeme investovat dostatečně, hazardujeme s naší vlastní bezpečností a riskujeme, že nás spojenci budou vnímat jako slabý článek řetězu a že reálně budeme slabým článkem řetězu. Nové požadavky na schopnosti budou enormně finančně náročné, a to jsme ještě ani nesplnili ty staré. A ty taky nikam nezmizí. Něco málo k modernizaci. Naše modernizace probíhá opravdu masově a běží v nejrychlejším možném tempu. Paradoxem ale je, že už ani to nestačí. Rusko totiž přešlo minimálně částečně na válečnou ekonomiku a hrozby se vyvíjí příliš rychle. Vzhledem k různým faktorům, ať už to jsou finance, vnitřní dluh, nedostatek materiálu na trhu, vyšší ceny, zrůstající nároky a další, tak vzhledem ke všem těm faktorům přezbrojení zkrátka nebude tak hladké, jak jsme si mysleli. Musíme to přijmout a musíme si s tím nějak poradit. A musíme být efektivní. A budeme muset dělat kompromisy. Je potřeba si uvědomit, že v některých letech směřuje téměř 60% rozpočtu do investičních projektů. 80 až 90% z toho už máme fixováno na konkrétní strategické nebo velmi významné projekty. A na tom je jasně vidět, že přezbrojení je skutečně masivní. Ale vinou několika faktorů, některé jsem zmiňoval, ale především změnou vývoje HDP nebo nárůstu cen a dalšími, jsme už několikrát museli v rozpočtu škrtat a upravovat naše plány. To je prostě realita. Příští rok bude opravdu zlomový a naší prioritou bude zahájit skutečné plnění Capability Targets 2025. Představují přímé a reálné požadavky na kvalitu a kvantitu našich sil. Máme na stole konkrétní úkoly, reálné termíny a není žádný prostor pro odklady. A teď další klíčové téma, a to ve skutečnosti nejdůležitější, a to jsou lidé. V ideálním světě máme personálně naplněnou armádu a vyřešenou tvorbu záloh. Jasně, nežijeme v ideálním světě. Ale jak daleko jsme od takového cíle? To je patrné z čísel, která jsem zmínil v úvodu svého vystoupení. Nemáme dost vojáků z povolání, a to je problém. Nemáme dost vojáků v aktivní záloze, taky problém. A snižuje se povinná záloha, další problém. A ano, vedle modernizace je klíčovým bodem našeho úsilí nábor a rozvoj personálu. Jak dlouho už si to říkáme? Dlouho. Zlepšilo se to? Ne. Přitom v každém strategickém dokumentu máme napsáno, že lidé jsou na prvním místě. Realita tomu ale neodpovídá. Podívejme se pravdě do očí. Tento problém už má opravdu strategický rozměr. Podle oficiálních údajů od personalistů máme ročně zhruba 7 000 zájemců o službu.
Jasně, ne každý zájemce se nakonec přihlásí, ale je to velké číslo. Nabíráme ale jenom nepatrný zlomek z nich. V realitě je proces náboru zoufale pomalý a odrazující. Samozřejmě se snažíme o dílčí změny a některé se i povedly. Ne, že ne. Jaký je ale výsledek? Náborem sotva pokrýváme odchody, protože odchodovost nám neustále roste. A v tomto roce je možná ani nepokryjeme. V ideálním světě bychom zvládli rekrutaci za 30 nebo 60 dní, měli naplněné stavy a efektivně fungující zálohy. Namísto toho trvá nábor až 8 měsíců a naše armáda má nedostatek profesionálních vojáků i vojáků v aktivní záloze. A zkuste se pobavit s kýmkoliv, kdo nedávno vstoupil, a všichni vám potvrdí, že nábor není v pořádku. V této oblasti jsme koncepčně totálně zaspali. Jak dlouho trvá proces náboru v civilních firmách? Řádově týdny, ne měsíce. Musíme se poučit a přizpůsobit současným trendům. A pokud se nám přihlásí v jednom roce 3000 zájemců, musíme je umět přijmout a přizpůsobit se. Pokud se jich přihlásí 4000, musíme je umět přijmout taky. Není žádným tajemstvím, že naplněnost některých útvarů je kritická, zejména u bojových jednotek, což má vliv, přímý vliv na jejich bojeschopnost. To je strategický problém, který se nás týká tady a teď. Nechám proto za armádu vypracovat návrh akčního plánu náboru a stabilizace personálu formou vojenského doporučení, který navrhne konkrétní opatření v čase a na různých úrovních. A ty opatření možná budou radikální, ale bez nich to prostě nedáme. Služba v armádě musí být atraktivní a na trhu práce konkurenceschopná. Pokud máme investovat víc peněz do lidí na úkor modernizace techniky, budiš. Teď totiž nezadržitelně směřujeme ke stavu, kdy budeme mít novou techniku a nebude ji mít kdo obsluhovat. Armáda přestává být na trhu práce konkurenceschopnou a jedná se o skutečně strategický a velmi urgentní problém. Hlavním tématem pro nás všechny je bojeschopnost. Je to středobod veškerého našeho snažení, je to moje hlavní priorita a mluvím o tom na každé poradě a na každém velitelském shromáždění. Prolíná se konec konců celým mým dnešním vystoupení a týká se každého bodu, který tady zmiňuji. Je to můj ultimátní cíl a musí být cílem každého z nás. To je to, proč existujeme. Pokud by krize nastala dnes, musíme být bojeschopní s tím, co dnes máme. I bez moderní techniky, bez doplněných zásob, i s nedostatečně naplněnými početními stavy. Společnost to od nás očekává a nebude se nás ptát. Páni generálové, vojáci, před námi je přelomové období. Cíle, o kterých jsem dnes mluvil, nejsou jenom seznamem přání. Jsou to schopnosti, bez kterých nemůžeme zaručit naši bezpečnost. Jak říká předseda vojenského výboru NATO, éra nové kolektivní obrany už nastala. My musíme ukázat, že to s naší obranou a odpovědností vůči našim spojencům myslíme vážně. Musíme si uvědomit, že pokud budeme v kolektivní obraně vytvářet rizika naší nepřipraveností, nevytváříme jen pro sebe, ale přenášíme je i na všechny ostatní. Naštěstí, a jsem o tom bytostně přesvědčen, má armáda České republiky jedny z nejlepších vojáků na světě. A já věřím, že s těmito vojáky se postavíme společně této výzvě. Připravíme armádu, připravíme obranu země a zajistíme, že naše obrana bude pevná a spolehlivá. Ale je to na nás se všemi problémy, se všemi riziky, je to na nás naše odpovědnost a musíme si s tím poradit a my si s tím poradíme. A v závěru to nejdůležitější, děkuji vám všem za vaši práci a za vaši službu. Díky.